Ahoj všichni, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na kanálu Úžasný svět záhad a já doufám, že máte krásný den. Dnešní video se jmenuje Záhadné kolosy střežící chrám faraona, kdo je postavil a co je zničilo? Egyptští architekti nepodepsali své budovy, takže jejich působivé úspěchy nebo jejich pozůstatky, jak je vidíme dnes, lze identifikovat pouze z jejich životopisů. Starověké zdroje vyprávějí o jejich velkých dílech a titulech jako královský mistr stavitel, hlavní královský mistr stavebních prací nebo dozorce staveb, abych jmenoval alespoň některé. Nepochybuji o tom, že egyptští architekti odvedli svou práci a některé stavby, které udělali, jsou opravdu nádherné. Ovšem Egypt je také plný staveb a soch, u kterých jejich původ neukazuje na dobu Egypta, jak jej známe, ale pocházejí z doby dávno před ním. Velmi dobrým a záhadami zahaleným příkladem jsou dvě kolosální sochy, obvykle označované jako Memnonovy kolosy, což jsou velkolepé památky západní pláně Théb v Horním Egyptě. Působivé rozměry kolosů, kvalita kamene, technologie, která je součástí jejich přesunu na jejich současné místo a touha určit přesné zdroje kamene byly hlavními důvody trvalého zájmu o sochy. Předmětem dlouhotrvajících diskuzí a neschod bylo například, z jakého lomu kámen pocházel, ale i hmotnost a rozměry gigantických soch. Egyptologové tyto dvě sochy připsali Amenhotepovi. Ale nechali je opravdu vyrobit, nebo bylo zase trošku něco jinak? Pojďme se v dnešním dílu na toto tajemství společně podívat. Amenhotep byl syn Hapua. Byl kněz, písař, veřejný činitel a především starověký, vysoce kvalifikovaný egyptský architekt. Amenhotep III. Z 18. dynastie byl jistě zodpovědný za velkolepé stavby a především práce v Karnaku. Zádušní chrám Amenhotepa III. Se nachází na západním břehu řeky Nil naproti městu Luxor na východním břehu a původně je považován za největší chrám, jaký byl kdy v Egyptě postaven. Chrám byl také známý jako Dům milionů let a byl obehnán ohradní zdí o rozměrech 700 x 550 metrů, o tloušťce 8,5 metrů. Bohužel z této nádhery se dnes radovat nemůžeme a v současnosti je vidět jen malé množství trosek. Asi 400 metrů za sochami kolosů stojí obrovská stéla. Kolem jsou roztroušeny fragmenty různých soch a pomníků. Původně tam byla doslova alej kamenných sfing, nespočet soch Sekmeta, stély, alabastrové sfingy s krokodýlými ocasy, pískovcové sfingy s hlavami Anubisů a alabastrová socha Hrocha v životní velikosti. Také uvnitř ohradní zdi byly další cihlové budovy, zahrady a jezera, stejně jako Sokarův chrám. V té době to musel být úžasný pohled. Posledních 3400 let od roku 1350 před naším letopočtem dvě gigantické sochy známé jako Memnonovy kolosy střežily chrám faraona Amenhotepa III. Byl uctíván jako bůh na zemi před i po svém odchodu z tohoto světa. Před prvním pylonem zádušního chrámu Amenhotepa III. V Tébách stojí tyto dvě sedící masivní sochy, které jsou vytesány z křemence, přičemž každá je asi 20 metrů vysoká. Mají na hlavě čepici, ale měly i koruny, ale ty jsou samozřejmě nyní ztraceny. Před prvním pylonem zádušního chrámu Amenhotepa III. V Tébách stojí tyto dvě sedící masivní sochy, které jsou vytesány z křemence, přičemž každá je asi 20 metrů vysoká. Mají na hlavě čepici, ale měly i koruny, ale ty jsou samozřejmě nyní ztraceny. Jedná se o jedny z největších soch na planetě a prosím poslouchejte, tyto masivní kolosy byly vyrobeny, jak jsem již řekl, z jednoho kusu křemence. Hmotnost kamene bez samotných podstavců se odhaduje na 1000 tun.
Tyto obrovitánské kusy po dopravě na místo byly opracovány a poté se jejich váha odhaduje u každé ze soch okolo 750 tun. Nyní vám povím hned první věc, která je naprostou nesrovnalostí ohledně toho, odkud kámen pochází a kdo jej sem vůbec dostal. Podle nápisu, který tam vytesali Egypťané, pocházejí obě sochy z křemencových lomů v Gebel el Ahmar. Ovšem, petrografickým zkoumáním to však není potvrzeno, což svědčí spíše o jejich asuánském původu. O tom, jak sem byly sochy dopraveny, bychom mohli debatovat hodně dlouho. Taková váha na takovou vzdálenost by byla nelehkým úkolem i s dnešní takzvanou pokročilou technologií. Otázka je, jak tohle mohli zvládnout lidé před tolika tisíci lety jen za pomocí lan? Je docela pochybné si myslet, že by takovou hmotnost vůbec byly schopné uvést lodě v té době až z Asuánu. Nejbližší možný lom je vzdálený vzdušnou čarou 675 km a to ještě není jisté, jestli to pochází odsud. Abyste měli vůbec představu, co to znamená pro dnešní technologii, tak například v roce 2012 do Muzea umění v Los Angeles převáželi 340 tun těžký kamenný blok. Pro tento jediný kámen musel být sestaven na zakázku 90 metrů dlouhý tahač se 196 koly, a to je jen třetinová váha kamene v Egyptě a tam bylo potřeba přivést 2000 tun vážící bloky. A to jsem nezmínil podstavce, které jsou z větší části zakopané do země, jak vidíte na této fotografii. Schválně můžete vidět na ukázku v porovnání s člověkem. Nikdo dodnes přesně ani neví, jak jsou velké a těžké. Jejich váha se odhaduje na 400 tun. Další věc je samozřejmě opracování křemence primitivními nástroji, které podle vědců v té době používali. Křemenec je, jak jistě víte, úplně jiná liga než pískovec. Tady vidíte tabulku tvrdosti nerostů nalevo a křemenec je na slušném vysokém čísle 7. Jen k jeho poškrábání na povrchu byste potřebovali ocelový hřebík a výše. Většina soch v Egyptě je vytesána ze žuly nebo čegiče. Ty se pohybují v tvrdosti od 6 do zhruba 6,5. Egyptologové tvrdí, že tyto sochy tesali a řezali staří Egypťané hlavně s pomocí kamenných kladiv a bronzových dlát a pil. Abych to shrnul, realita je taková, že je doslova nulová pravděpodobnost, že by tzv. Staří Egypťané tyto bloky dokázali přemístit metodou, jakou věci tvrdí, a to samé platí o nářadí, kterým by křemenec ani nepoškrábali. A znovu, nikdo přesně neví, čím a kdo mohl tak obrovské sochy zničit, ale ať to již byli lidé nebo snad válka, tak jsou na ní důkazy, které odhalil profesionální geolog. Ten zjistil, že byly nějakým způsobem prudce ohořelé plamenem s velmi vysokou teplotou. Potíž je v tom, že v uváděných dějinách předem dohodnutý historie k žádnému takovému obrovskému kataklizmatu nedošlo. Je snad tedy možné, že sochy tam již stály, když přišli Egypťané, které známe? Je docela pravděpodobné, že sochy pocházejí ze stejného období jako Sfinga, kterou postavila pokročilá civilizace dávno před potopou světa a která zmizela zhruba před 12 980 lety. Chrám faraona Amenhotepa III. Je dnes zničen. Povodňová voda nejprve zničila stavby a poté byl kamenný materiál konstrukce použit pro jiné potřeby. Dalo by se vlastně říci, že novodobější Egypťané vše rozkradli, aby neměli práci navíc. Obě sochy jsou rovněž poškozeny, chybí jim tváře a vysoké královské koruny. Přesto tyto starověké sochy stále vzbuzují úctu a jejich přítomnost svědčí o velikosti našich předků a technologie, kterou dodnes nedokážeme vysvětlit. Napište do komentáře, co si myslíte o těchto sochách. Mohli Egypťané skutečně dopravit 2000 tun vážící kameny až na místo a opracovat křemenec kamennými a bronzovými nástroji? Ale pro dnešek je to vše, přátelé.
Doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, tak mu prosím dejte like a sdílejte to se svými přáteli. Kdo z vás ještě není přihlášený k odběru tohoto kanálu, klikněte na ikonu a dejte tam taky zvoneček, aby vás to ihned upozornilo, když vyjde nové video. A já se budu těšit, že se spolu uvidíme v příštím díle. Mějte se zatím hezky. Děkuji všem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. Pokud se připojíte a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás čeká již nyní 14 exkluzivních videí. A v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy. Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu. Mějte se zatím hezky.